jsi? Jsi píča. Jsi píča. No pojď sem, píču si, jak přišel. Ty slyšíš na píču? No pojď sem. To tady je nablízko. Máš u mě nůž, jestli to dáš. O kurva! Ne! Už... Já nečekal, že už je aj dva. Zprava, ne? Ukazujeme. Vrať mě zpátky. Tohle je tvoje místo. Kde jsem byl, tak mě tam vrať. Hele, ale tady mám buzerovat já tebe, ne ty mě. Co to je za manželství tohle? To není manželství. No, ale mělo by být. Bojuj! Ne, not like this, ne. Holy shit, znědý kot! Ne. To je pravidlo číslo 2. Před přítelkyní nikdy neříkej to, že máte něco k jídlu. Ano. Aby si se nemusel dělit, viď? Počkej, ty víš o pravidlo číslo 1. No jasně, že jo. Pravidlo číslo 1 je neukazujte svojí přítelkyni, že umíte vařit. Privět, Kate Walker. Ale máš nerota. Holy mother... Neviděli jste to? Nikdo. Já vám to jasný, jo. Víš, to je tak cute. Kdyby někoho zajímal, tak stejným způsobem si mi i bahník, jo. No, dřív Mazi býval fakt dobrý. Jsem starý, vole, je mi 28, kolik tě je? 30. No tak jsi úplně v rakvi v podstatě. Mě odešli, mě odešel skill tobě vlasy. To prostě... Mind blow. To prostě... Příroda, jako co chceš. Jdem do nich. Dobře, dubanám. Lidi, Minecraft bude, když vás se to nebaví, tak vás tady nikdo nenutí, aby tady bylo. Ty vole, hnedka zazdí. Tuk. Takhle jako vždycky večer bahník, když žere čerstvý upečený koleno, tyjo. Jde to Pedrovi, nebo Matesovi, Pedro si koupí nějakou 50. Co si mám koupit? 50. SG1, hraj si na Unila. Ne. Budeš kněj na TLK, jestli chceš, má stejný účes. O tom mluví, ale potřeboval jsem ustřihnout chlup v nose. Ty vole, to je to nejhorší věc, co bych viděl. Jo. A co ty chlupy na uších? Jaký chlupy? Nebudeme o tom mluvit. O chlupech v uších nebudeme mluvit, jo? Byl jenom jeden, ale pěkně dlouhej. Chlupy v uších mají jenom komunisti.